den, rádi bychom vám na naší prodejně Kola Výšek představili novou modelovou řadu klasických trekkingových kol, jež se skrývá za číselným označením 7000. Pestrá nabídka je jasným důkazem toho, že vysoká poptávka po těchto kolech neutichá a pozice těchto kol stojí na pevných základech, mající kořeny v dlouhodobé letité oblibě těchto kol a pro jehož opodstatnění lze bez nadsázky použít i slovo tradice. A v neposlední řadě je to také díky inovacím dynamicky měnící se kategorie, do níž promlouvají nejnovější trendy. Nabídka zahrnuje i dámské modely se sníženým rámem a díky inzertům pro montáž blatníků a nosiče se tato hybridní kola stala každodenními společníky i nomády rekreačních cyklistů a cestovatelů všech věkových kategorií. Kola Trek 7000 jsou zkrátka věrným pracovitým sluhou a i mnozí dnes již pokročilí bajkeři vděčí své celoživotní cyklistické vášni právě této kategorii trekkingových kol, na němž poprvé šlápli do pedálu a které je nasměřovalo k jejich nynějším kolům. Základním stavebním kamenem jsou kvalitní rámy z materiálu AlphaGold Aluminium a jejich geometrie je jako stvořená k výletu s cílem jet, zažít a vidět a plně uspokojit touhu po pohybu. Kola Trek 7000 vás dovezou do cíle vaší cesty a cestou domů vám díky jejich spolehlivosti dojde, proč je tato kategorie kol stále tak oblíbená. Tento nejvyšší model v kategorii Trek 7700 je osazen vidlicí SR Sandburg a roztáčet zde budete zapletená kola Bontrager Nebula, obutá do plášťů LT3. Pohon 3x9 je pod patronací značky Shimano v dominantním zastoupení špičkové sady SLX a o bezpečnost vaší jízdy budou pečovat brzdy stejné řady s precizním brzdným účinkem. Ostatní komponenty dodal dvorní dodavatel Bontrager LTC na maximální funkčnosti s citem pro komfort, který je zde zosobněn i velmi pohodlným sedlem Evoque 2. Nové modely Trek řady 7000, patřících do jedné z nejmasově rozšířené kategorie kol, tedy kategorie trekkingu, dávají jasně najevo, že vlády na cyklostezkách a v lehčím terénu se ujímají i v následujícím období.